Devět tajných rodičovských neřestí, které si přiznat, plus jedno dobré předsevzetí do Nového roku. Jste rodič vzorňák? A jste pro svoje děti důvěryhodnou autoritou? Hned zjistíte. A uvidíte, jak jednoduše posílit svoji rodičovskou pozici, aby děti brali vaše slovo vážně. Nejdřív ale vteřinku přemýšlejte, kolik z těchto devíti tajných neřestí rodičů máte taky. Znáte tu slast dát si tajně za rohem Fidorku? Obalit nervy, aby děti neviděli a nejedli pořád ty nezdravé cukry, že jo? A jasně, pečlivě to utajit, abychom zachovali rodičovskou tvář a mohli dětem říkat, ne, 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 dneska už žádná sladkost, to by se ti zkazily zoubky. A když už jsme u té čokoládky, dokážete si nechat půlku na potom? Z jiného soudku. Taky vypadáte v čepici jak největší jouda? Takže dokud není minus 20, nikdo vás nedonutí se znemožnit a napařit na hlavu tu příšernou hučku? A snažíte se pak děti přesvědčit, čepičku mít musíš, že tam zima. Hlavně, ať je nenapadne se zeptat, a proč nemáš čepici, mami? A co tohle? Hledáte každou chvíli klíče? To přece není možný, kruci náždy tu byly. No já je fakt nemám. Nebral jste mi je někdo? Přiznejte se. Jo, moment. Uf, tady jsou. Znáte to? A taky jste pak chytří a říkáte dětem, zase si toho médu někam zašantročil? Máš si na ní dávat pozor, říkám ti to pořád, tak se teď nevstekej. Jo, jo, dobrá rada nad zlato. A když vám něco nejde od ruky, můžete se vsteky kousnout do, řekněme, do jazyka? Cedíte naštvaně skrz zuby, to z práce blbá, já už s tím seknu. Jak to, že to sakra nejde? Ne, na to fakt nemám nervy, krám jeden. Zatímco dětem pak moudře vysvětlujete, že to chce trpělivost, když jim něco nejde, jen ať to pěkně zkouší dál a hlavně se nerozčilují, to jim rozhodně nepomůže. Svatá pravda, což? Míváte někdy den, kdy vstanete levou zadní? Všechno je špatně a hlavně, ať se vás nikdo na nic neptá? Dneska fakt nemáte náladu něco řešit? A taky nechápete, když se tohle stane dětem, co jim zase přelítlo přes nos? A proč na vaše jasně formulované otázky nenavrhují s úsměvem pět skvělých řešení? Holomci. Ha, celý po nás. A přiznejte se, taky milujete osolici hudbu na plný pecky? Aspoň v autě, no, když to doma nejde. Ale ty dětské hluky a zvukové hračky a prasátko Pepa na plný kule, to fakt ne. Snad aspoň jednou budou poslouchat slušnou muziku, aby se s nima dalo doma vydržet. No a taky se občas rádi zapomenete a neuklidíte po sobě? Hned? Co ta noční košile přes židli, mamko? A co ty ponožky na zemi u postele, taťko? Ale ono se to jednou nepo... A co ta bundička tady? Neříkala jsem ti, že si ji máš vždycky hned pověsit? nakonec něco proti všem společenským pravidlům, jo? Rodič to nerad přizná, ale olíznete sem tam na tajňačku nůž od paštiky nebo od té výtečné biomarmelády? Příborový nůž samozřejmě. A nebo nezřízeně vyblížete talíř či prstem skleničku od nutely? Přece to tam nenecháte, taková škoda. Však jo, když nikdo nekouká. Nebo si vzpomenete na nějakou další svoji slabůstku, všechny jsou tak nějak lidské, ty naše malé neřesti, že? Ale u dětí to prostě chceme jinak. Na vzorňáka. A když nás přistihnou, že ani my ten vzorňák vždycky nejsme a nedej bože po nás najdou na záchodě zapomenutý obal od Fidorky, hrajeme to do autu. To teda nevím, kde se to tu vzalo. Nebo, hele, nestarej se, starej se radši o to, ať máš vyčištěný zuby. Proč vlastně? Proč chceme před dětmi vypadat bezchybní, namísto abychom jim ukázali, že i my máme nějakou tu slabost. Snad proto, aby z nich vyrostli ti bezchybní lidé a neopakovali naše prohřešky. Jenže děti jsou chytré. Dřív nebo později nás prokouknou, že taky vždycky neděláme, co kážeme. Všimnou si například, že mamka nemá čepici a drkotá zubama. Že věčně něco hledá. Nechává věci ležet na nesmyslných místech a večer se třese na sladký nebo že taťka nemá poránu na hladu a když mu věci nejdou podle plánu, rozpálí se do běla a pořádně si odplit zanadává. No a pak jsme u nich místo za vzorňáka, leda tak za náčelníka velkou hubu. Jehož slovo nemá žádnou váhu, protože pořád vysvětluje, moralizuje, poučuje a sám se svých dobrých rad moc nedrží. A na čem pak chcete stavět tu rodičovskou autoritu? Hm? Skutečná autorita je totiž především člověk, který na mě nic nehraje a můžu mu věřit. Ne bezchybná rodičovská ikona. No a navíc, souhra mezi rodiči a dětmi vždycky začíná pochopením. Právě to přiznání si vlastních nedokonalostí, slabůstek a prohřešků pomáhá mít víc pochopení pro nedokonalosti, slabůstky a prohřešky dětí. Ne, neznamená to, že odteď budeme všechno tolerovat, lízat spolu po nocích nutelu a dělat, že nám to nevadí. Znamená to ale zastavit se, než vypustím další moralistickou větu typu to se nedělá. A vzpomenout si, že leco z toho, co se nedělá, možná dělám taky. A najednou máme k sobě blíž, broučku, když si vidím na vlastní špičku nosu a nestojím nad tebou jako bezchybný mravokárce. I když mi ty tvoje rozházené bundičky, zašantročené hračky a protivná rána lezou na nervy, dokážu tě pochopit. A pochopení je vždycky první důležitý krůček, abychom to spolu dokázali vyřešit. Jinými slovy, bez pochopení není řešení. To není žádná novodobá výchovná teorie, mimochodem. Jen prostá logika. Znáte to z matematiky přece. Jak to chceš vyřešit? když tomu nerozumíš. Takže jak by mohlo znít to naše dobré rodičovské předsevzetí po tom všem, co jsme tu na sebe práskli? Co třeba? Nebudu tutlat svoje prohřešky, klidně je přiznám. Děti mě bez tak vidí a chci, aby mi mohli věřit. A ty jejich prohřešky se pokusím nejdřív pochopit, než na ně houknu, no prosím tě. Ať jsme spolu na jedné lodi a můžeme hledat dobré řešení. Co říkáte, zní to jednoduše, ne? Ale v jednoduchosti je síla. Nejen, že tím posílíte svoji rodičovskou důvěryhodnost. Když to zkusíte, můžete doma za pár dní pozorovat zajímavou změnu. Mrkněte. V tomhle nevýchovném příběhu sice nejde o Fidorku, ale je na něm hezky vidět rodičovská upřímnost v praxi. Včera v jedné situaci se projevily hned dvě změny v mém chování a ačkoliv to bohužel zatím není tak napořád, to uvědomění člověka vážně nakopne. Byla jsem pro dřevo do kamen, vedle ležel klacek, tak jsem ho zlomila a dala ke dřevu. Cera čtyři roky přišla ze školky a hrozný pláč, kdo jí zlomil ten klacek, chodila s ním jako s hůlkou. První změna. Teprve teď se učím odbourávat to, v čem jsem byla vychovaná a co bylo automatické zapírání, lhaní. Opravdu jsem v tom byla vychovaná. Jednak mě k tomu vedl strach něco říci a jednak jsem viděla, že se to tak prostě dělá, když mi mamka říkala, tohle dědovi neříkej, řekni dědovi to a to a já viděla, že to tak není. Ano, to byl zase strach mamky, která v něm vyrůstala. Takže jsem dceři řekla, že já jsem ten klacek zlomila. Následoval ještě větší pláč. Ale mami, Eh, Druhá změna? Místo, ale prosím tě, vždyť to byl jen klacek, tak nebreč. Přišlo? Promiň, ležel tu u dřeva a já nevěděla, že je tvůj. Co kdybychom došli ven pro jiný? A co když tam žádný nebude? Venku je spousta klacků. Velké, malé, stačí si vybrat. Za chvíli kolem běhalo nasmáté škvrně s novým klacíkem, který jsme na třikrát zalamovali, aby byl přesně tak dlouhý, jak potřebovala. Jsou to možná drobnosti, ale pro mě velké úspěchy a pokroky, u kterých cítím, i když jde vlastně o nepříjemnou situaci, jak k sobě máme blízko. Děkuju vám. Milena Machalová Jo, jo, přiznat barvu a mít pochopení místo navyklého, ale prosím tě. Malá velká výzva pro bezchybného rodiče. Jdete s námi letos do toho? PS. Ale znáte to. Každé dobré předsevzetí zůstane jen předsevzetím, když člověk trochu nemákne. Tak vás zveme přejít rovnou od teorie k praxi a zkusit tu upřímnost hned v první situaci, která se vám s dětmi naskytne. A pak udělat i další kroky ke vzájemnému porozumění. Abyste nejen vy začali víc rozumět dětem, ale aby taky děti začaly víc rozumět vám a chtěly s vámi spolupracovat. Další kroky najdete v našem rodičovském seriálu. Najdete ho na adrese www.rodičovskýseriál.cz. Je úplně zdarma. A je pro každého rodiče, který se při poslouchání článku minimálně jednou přistihnul.